je Valdemozo, 6letý Ryzák Valach, dostivá stáj Sandy Ostrava Neuwirth, trenérem je Jiří Úl a sedle se vám představuje žokej Dušan Andrés. Číslem 12 startuje Lakrek, 10letý hnědý Valach ze stáje MAT Bell Metal. Trenérem je Jana Minaříková a v sedle Martin Liška. Číslo 13 má dvojnásobná vítězka Velké Pardubické 16, 10letá Bělka ze stáje Jaroslav Bouček Bushfield. Další svěřenec trenéra Josefa Váni postihu v sedle žokej Josef Bartoš, stálý jezdec této klisny. Číslo 14 má Kobus, 8letý černý hnědý Valach, stáje Jasná, trenér Josef Váňa, v sedle Libor Šimunek. Číslem 15 se vám představuje zahraniční účastník Mr. Big, 9letý Ryzák Valach, stáj Mark Hunter and Hugh Williams, trenér Charlie Mann, v sedle žokej Noel Pehily. Číslem 16 odstartuje Tevio, 7letý Ryzák Valach ze stáje Englik, trenér doktor Jiří Janda, v sedle žokej Luboš Urbánek. Číslem 17 se na start postaví Mandarino, 9letý tmavý hnědý Valach ze stáje Elektrizace železnic Praha, akciová společnost, tréninku Stanislava Popelky, v sedle žokej Jaroslav Miška. Číslo 18 Aspirant, 7letý hnědý Valach, druhý zástupce stáje doktor Charvár v dostihu, tentokrát trenérem je František Holčák a v sedle žokej Jan Faltejsek. Číslem 19 odstartuje Ligreta, 10letá Diska ze stáje Sorbon Malá Bystřice Hrbáček, tréninku doktora Víta Hrbáčka, v sedle se vám představuje druhá žena Lucie Baluchová. No a konečně startovní listinu uzavírá s číslem 20 Aman Gry, 11letý bílý Valach ze stáje Řepčín Albertovec, trenér Radek Holčák a v sedle žokej Marek Stromský. Dámy a pánové, těchto 19 koní bude bojovat o vítězství ve 120. ročníku Velké Pardubické české pojišťovny. Já vám ještě prozradím, kdo byl zvolen nejlépe upraveným koněm v tomto dostihu a je jím kůň číslo 14 Kobus s vodičkou Janou Deverovou. Blahopřejeme k prémii 2000 korun. Ladies and gentlemen, the best done outdoors for Velká Pardubická Steeplechase. The winner is horse number 14 Kobus with groom Jana Deverová. Congratulations for prize 2000 Czech crowns. No a jinak můžeme vás seznámit i s koněm, který vyhrál celkově za celý dostihový den, zatímco váš potlesk patří účastníkům Velké Pardubické, kteří se odebírají k absolvování zkušebního skoku, což je nezbytná podmínka pro start v překážkovém dostihu, tak vám sdělím, že